Dobrý den, jmenuji se Jakub Bareš a chtěl bych vás uvítat na mojí prezentaci na téma dovednosti umělé inteligence. Mým cílem je vlastně provést vás různými druhy umělé inteligence od těch nejstarších až po ty nejnovější, jako je generativní AI, a ukázat vám vlastně na konkrétních příkladech use caseů, případů užití, v čem je vlastně ta daná umělá inteligence nejlepší a proč. V podstatě tím pádem budu opravdu se zaměřovat na ty jakoby dovednosti umělé inteligence daného typu, které jsou nejlepší, state of the art, které vlastně se používají v praxi jako ten nejlepší možný model. To je vlastně ta logika, s jakou k tomu budu přistupovat. Pojďme teda začít něčím, čemu se říká good old fashioned AI. Jsou to ty modely, které jsou vlastně založené na pravidlech. Příklad takové úlohy je například, kdy mám nějaké portfolio, mám nějaké investice, kdy mám očekávaný výnos a riziko a snažím se vlastně minimalizovat nebo respektive dodržet maximální možné riziko a přitom vlastně maximalizovat výnos. Takže to je příklad takové úlohy. V podstatě na základě takových pravidel potom můžu právě různě dedukovat, co plyne z jednoho pravidla nebo co plyne z kombinace pravidel. Můžu plánovat, kdy vlastně mám třeba možnosti různých učitelů a snažím se časové možnosti různých učitelů, snažím se udělat rozvrh. Mám nějaký solver vlastně v Excelu například, kdy mám zase nějaké právě pravidla, podmínky a snažím se najít optimální hodnotu pro nějakou proměnou. Můžu optimalizovat to portfolio, jako jsem ukazoval. Další úlohy potom jsou třeba vyhledávání, kde mám vlastně jakoby Boolean search, čili vlastně mám pravidla, že musí obsahovat jedno slovo a zároveň druhé slovo nebo další slovo. A potom další poslední úloha je vlastně hledání cesty, kdy například algoritmus A* je stále vlastně nejlepší a používá se například v Google mapách. Další kapitola je machine learning, strojové učení. Tady vlastně bych se odkázal na například rozhodovací stromy, které fungují zhruba takto, že mám nějaké vlastně hodnoty dané proměnné, na základě kterých rozdělím vlastně ty větvení toho stromu, například méně než 18, 18 až 30 nebo větší až 30. A tady tím způsobem vlastně, kdy udělám nějaký jakoby threshold, nějaký jakoby bod, kde se to láme, tak tam vlastně rozdělím jakoby tu klasifikaci a na základě potom tady toho stromu jsem třeba schopný odhalit, že pokud prostě člověku je méně než 30 a nebo více než 30 řekněme a je to kuřák, tak má vysoké riziko na nějakou nemoc třeba. Stejně tak potom jde predikovat něco podobného pomocí rozhodovacího stromu. Čili nejedná se o neuronové sítě. Čili tady vlastně můžu například právě obchodovat na burze na základě takovýchhle algoritmů. Můžu klasifikovat, že něco je například podvod, nebo můžu klasifikovat spam v e-mailu. Můžu zároveň detekovat, že něco je anomální. Můžu doporučovat vlastně, kdy opět jakoby chci vlastně typicky rozumět tomu, na základě jakých pravidel jsem něco doporučil. A to platí obecně u tady těch úloh, že vlastně ten důvod hlavní, proč se používají například ty rozhodovací stromy nebo jiné podobné algoritmy, je ten, že mi to umožňuje rozumět tomu, co se děje uvnitř toho algoritmu. Není to takzvaný black box, černá skřínka, do které nevidím. Stejně tak můžu optimalizovat například cenu,
nebo můžu například klastrovat nějaká data a najít vlastně nějaké skupiny v rámci těch jednotlivých případů datových. Pojďme se podívat na deep learning, což znamená, budeme používat hluboké neuronové sítě. Ta logika je zhruba takováhle, že vlastně mám nějakou vstupní vrstvu, kde jsou ty featurey toho datasetu a potom tam mám jakoby desítky až stovky až tisíce skrytých vrstev a na konci mám nějakou predikci, takže může to být, že na základě třeba parametrů různých osob, jako barva vlasů a barva kůže a věk a nějaké atributy jako kuřák, nekuřák a tak dále, jako jsme viděli před chvílí, se snažím detekovat, jestli budou mít nějakou pravděpodobnost vlastně nějaké nemoci například. Nebo je jasný, že do toho modelu se dá vložit vlastně úplně jakýkoliv dataset a ten princip funguje tak, že vlastně tyhle ty jednotlivé čáry jsou ty váhy, které se vlastně nastaví a tím pádem, jak vidíte, je to naprosto nepřehledná změť různých vah, které se nedají dobře interpretovat. Nedá se rozumět tomu, co se tam uvnitř děje. A to je nevýhoda neuronových sítí. Tady můžeme vlastně například detekovat při samořídících autech, že máme na ulici chodce, kterému se musíme vyhnout. Stejně tak můžeme v rámci počítačového vidění vlastně labelovat obrázky, to znamená štítkovat, jakoby říct, pozor, tohle to je orel, který klesá nad lesem. Můžeme rozeznávat například řeč, můžeme modelovat třeba proteiny nebo nějaké materiály, molekuly materiálů a vlastně jakoby predikovat jejich vlastnosti. Můžeme hrát hry, jako například Go, nebo šachy, nebo StarCraft. To je takzvaný princip zpětnovazebního učení. Nebo můžeme například doporučovat. A vlastně někdy, jako například v případě Facebooku, nám je jedno, jak ty algoritmy fungují vevnitř, jde nám vlastně primárně o tu zpětnou vazbu, kterou máme z hlediska reakce uživatele, jestli se mu to líbilo nebo nelíbilo. A je nám vlastně jedno, že nerozumíme tomu principu, jak to funguje vevnitř. A stejně tak vlastně ve většině těch úloh vlastně ten problém je tak komplexní, jako vlastně vydefinovat, co to vlastně je auto a jak jako na základě pixelů rozpoznat, že se jedná o auto, to je v podstatě pravidlově neřešitelná úloha. Takže nám je jedno, že nerozumíme tomu přesně, jak vevnitř ten algoritmus funguje, ale dokážeme velmi přesně vlastně zjistit, jestli to bylo detekováno správně nebo ne. Ta interpretace je vlastně jednoduchá. Čili z toho důvodu používáme neuronové sítě. Generativní AI otevírá naprosto neuvěřitelnou další škálu možností. Pojďme se zaměřit, dejme tomu, na ten text, kde v podstatě ty jazykové modely velké, jako například ChatGPT, fungují v podstatě na bázi, že predikují další slovo. Extrémně zjednodušeně. Ten pokrok je někde úplně jinde, ale nechci se do toho pouštět teďka. A v podstatě teda na základě kontextu těch dalších slov predikuju, jaké slovo bude následovat a na základě tady toho principu generuju slovo po slovu další a další text. Čili například, co můžu udělat, je vyjmenovat všechny možnosti, můžu navrhnout nějaký postup, můžu popsat nějaký objekt, můžu sumarizovat nějaký text, můžu syntetizovat nějaký výzkum,
třeba, můžu analyzovat reporty a vlastně udělat z toho nějaké závěry, můžu použít styl a aplikovat ho, můžu právě aplikovat různá pravidla, různé jakoby principy a tak dále. Můžu abstrahovat principy, vlastně jakoby vyjmenovat jakoby na základě instance textu, jaké principy se tam obsahují. Můžu najít příklady pro principy, že vlastně vezmu princip a budu ho aplikovat. Můžu reorganizovat informace, kdy vlastně například vezmu různé jakoby instance, já nevím, zvířat a nějakým způsobem řeknu tomu modelu, ať mi je seřadí nebo nějakým způsobem vlastně se skupí. Můžu změnit perspektivu ve smyslu, že vlastně dejme tomu u tady toho business modelu změním revenue model a řeknu tomu modelu přizpůsob zbytek těch vlastně proměnných toho business model canvasu, aby odpovídal změně, kterou jsem udělal. Můžu dedukovat, indukovat, můžu překládat a potom můžu samozřejmě generovat video nebo audio nebo obrázky. Takže to jsou příklady generativní AI. Vidíme, že je to a to jsou jenom vlastně částečné jakoby příklady, určitě to neobsahuje všechny možnosti, co se všechno dá dělat a je to fascinující, jak vlastně ten jednoduchý princip se dá aplikovat na tolik různých typů úloh, kdy vlastně ta AI dostává určité jakoby kognitivní schopnosti a v podstatě dokáže uvažovat, dá se říct, jako člověk, to znamená na základě slov, na základě abstrakce nějaké. Slova jsou vlastně abstrakce toho, co vidíme v reálném světě, tak dokážu v podstatě je skládat do nějakých vět a tím v podstatě dosahuju nějakého uvažování. A teď se můžeme podívat na ty další nějaké směry. Tady bych chtěl zejména zmínit neurosymbolickou umělou inteligenci, kdy vlastně můžu použít tu symbolickou AI, co znamená ta good old fashioned AI, kdy mám třeba nějaký optimalizátor nebo nějaký plánovač s nějakými pravidly, které vlastně se snaží najít optimální konstelaci, což je velmi užitečná věc, zejména pokud se jedná o firemní procesy. A potom vlastně dělám to, že do tohoto modelu dávám nějaké vstupy. A právě ta krása neurosymbolické AI za využití jazykových modelů velkých je taková, že můžu vlastně přeložit nestrukturovaný text, nestrukturovaná data na vstupy do takového toho modelu. V podstatě, když bych to velmi zjednodušil, tak nějaká budoucí obecná umělá inteligence v kontextu firmy může fungovat například tak, že mám právě nějaká rozhodnutí, akce a kontroly, kdy vlastně ty rozhodnutí jsou to, co jsem právě popsal, kde mám nějaký model, který hledá optimální konstelaci, mám nějaké akce, které v podstatě jenom jakoby rule-based exekují nějaké akce a kontroly, kdy ještě pro jistotu vlastně vyhodnotím například právě pomocí jazykových modelů anebo jednoduchých pravidel, že jakoby vzniká, dejme tomu, nárok na něco nebo že něco je povolené a tak dále. A to je podle mě framework pro obecnou umělou inteligenci, která má velký potenciál vlastně posunout automatizaci v rámci firmy, v rámci korporací na úplně novou dramaticky radikální úroveň. Takže v podstatě potom máme úlohy, kdy něco manažujeme, kdy prostě dokážeme střídat kontexty, dokážeme vlastně jakoby kombinovat více úloh najednou, dokážeme hledat řešení na libovolně komplexní úlohy,
dokážeme například vybudovat stránky, dokážeme vybudovat software, dokážeme vlastně vybudovat například návrh nějakého architektonického domu, dokážeme řídit výrobu v továrně a koordinovat všechny ty různé stroje, dokážeme organizovat třeba desítky zaměstnanců a jejich jakoby úlohy a dokážeme plánovat a exekuovat, obecně řečeno, cokoliv v podstatě. Takže to je nějaká budoucnost, která nás čeká a nemine a jsme vlastně za mě velmi blízko tomu, aby se takovéhle scénáře realizovaly. Nicméně problém je v tom, že nám chybí vlastně ty data, jo? Že když bychom měli nějaký proces nahradit umělou inteligencí, tak musíme vlastně vytvořit ty pravidla, tu logiku, zadat ten prompt, který vlastně dá ty instrukce tomu jazykovému modelu například, podle čeho se má rozhodovat, podle čeho má uvažovat. A to všechno je nějaká práce, která v každé firmě je naprosto unikátní a z toho důvodu ta implementace je vlastně pomalejší, než bychom třeba chtěli, ale technologicky vlastně jsme velmi blízko. Takže to je závěr prezentace, děkuji za pozornost a těším se na další možnost vysvětlovat, jak funguje AI. Určitě bych se rád podíval třeba na nějaké technické principy, které jsem tady teďka v této prezentaci neměl možnost vysvětlit. Děkuji za pozornost ještě jednou.